Máte 10. Prosím tě, zlodí hry všechno na oznámení a teď tady slyšíme zase hlu, jsou tu svý zastávky, zase je tam nějaká poparta, co tam dělá bodda, se tam nebudí dívat. Jménem zákona! Vy si řekl, že přiblížíte a budete na nás trkat, budu použít i donutovací prostředky. A je sebe, na úplně chudě. Jak jste se ode mě dal? Jestli ji neodvedete, tak voláme záchranku. A volte. Jabuňky! Já jsem jí pát! Takže jo. A co máš? Záchytka. Držte se ode mě dál! Kam to napostat? Budu použít ty dohoze? Dejte ruce! Za sebe! Držte se dál všichni od nás! Dej tu ruku! Za záda! Máte 10. Potáhněte ji pryč! Nemůžu! V tuhle chvíli Mocharovskýho zastávka Luka, chvaty, hmaty, pouta. Ale musí dát pusu. Vemte ji říct, otáhně si ji pryč. Ještě ode mě pryč! Okamžitě! Jménem zákona odstřík! Pane profesor výzvy, opakovaně do nás začal strkát. Jo, myslím, že potřeba bych se asi další hlídku, je tady výzve znovu nějaký totálně nalitý a nemáme čas toho všechny tady starat. Sedněte si, držte se dál! A teď já se jde. Nechte ho bejt, nerozumíte? Starý zůstaň, ležet. Čau, a nepustím tu výzvek a začal do nás trkat. Je chlapek, má ty pouta. Držte se dál! Tady to tam úplně. Budete tady sedět na místě. Ale my myslím, že budeme mít po kapsách nějaký stříkačky, protože tady něco vypadlo, jo? On bude na plech až nastřelený spíš. Máta 10. Myslím, že přibyli k nám tady na pomoc kluci ze státní, zatím nejspíš ve zranění, pak až se tady uklidní, pak dám vidět víc. Tady když ještě nějaký nastřelený a dost napitej, tak mu volá záchranka, aby se na ní podívali, jestli není ohrožení života. Je na místě záchranka číslo 244 a kvůli tomu jeho stavu. Tak užitejte na drogy, ještě alfetamin, metamfetamin. A z tohle důvodu pojede záchranku 44 na a my budeme jim dělat asistenci při převozu. Dobře, rozumím.